Vítajte v podcaste Sme svoje. Priestore, kde sa rozprávame o témach, ktoré formujú naše životy hlbšie, než si často uvedomujeme. Nie je to len o pôrodoch. Je to o nás. O ženách, matkách, rodičoch, sprievodkyniach. O prerode, zraniteľnosti a sile. O tom, čo znamená byť svojou. Dnešnou hostkou podcastu je Eva Zubec zo Združenia Císařovnám, ktoré sa venuje podpore žien po císarskom pôrode. Budeme sa rozprávať o tom, čo môže žena po císarskom reze prežívať fyzicky aj psychicky, prečo je dôležité spracovať svoj pôrodný príbeh a akú podporu ženy na tejto ceste potrebujú. Vítaj, Evi. Děkuji moc za pozvání, ahoj. Prečo ste vytvorili portál Císařovnám? Čo vám na tej téme císarských rezov najviac v spoločnosti chýbalo? Tak asi nebude velkým překvapením, že sama jsem zažila císařský řez. Byl to můj první porod, který skončil po docela dlouhé době akutní sekcí. A já jsem měla pocit, že vlastně v Česku a asi možná i na Slovensku chyběl v té době nějaký ucelený zdroj, který by jednak poskytl nějaké informace o poporodní péči, o tom, co se vlastně vůbec stalo během té operace, jak to třeba zpracovat, jak se opečovat. A zároveň mi chybělo nějaké místo, kde bych se cítila přijímaná, i pokud jsem vlastně prožila císařský řez. Mám pocit, že v té době, kdy jsem rodila první dítě, že už se krásně zvedala osvěta o přirozených porodech a je to skvělý, naprosto to podporuju a mě to samotný hodně pomohlo před tím porodem. Ale měla jsem pocit, že tam je nějaký místečko vlastně pro ženy, který porodí císařským řezem a není jich málo, je jich vlastně teď už více než čtvrtina v Česku. Takže mě napadlo, že třeba jednou se někde odhodlám k tomu nějaký takovýhle místo vytvořit. My ti veľmi ďakujeme, že si prijala teda pozvanie, lebo my sa tiež prevažne rozprávame o tom, že čo sú prirodzené pôrody, veľa sa na to zameriavame, čiže ďakujem, že si tu na také vyváženie. Aký je najväčší mýtus ohľadom cisárskeho rezu, s ktorým sa ty stretávaš tiež v spoločnosti alebo konkrétne, keď ťa niekto osloví? Je niečo, čo stále pretrváva? Mám pocit, že je to pořád takovýto tvrzení, že císař je jednodušší cesta, že si ta žena něco ulehčila, že se vyhnula bolesti, že prostě šla tou kratší, rychlejší cestou. Což je sama o sobě blbost a myslím, že to potvrdí každý, kdo takovouhle operaci zažije. Mám pocit taky, že se císařský řez často srovnává třeba s operací slepého střeva, že to je taková ta bagatelizace, jako co vy kolem toho děláte, vždyť prostě operaci tady má každý druhý člověk, tak bych možná ráda uvedla na pravou míru, že císařský řez je opravdu velká břišní operace. Při té operaci operatér vlastně jde skrze až 7 vrstev tkáně, až prostě na dělohu, ze které se narodí to miminko. Nevznikne tam jenom jedna jizva, tu, kterou vidíme na kůži, ale těch jizev je tam vlastně několik. A ten rozdíl oproti třeba té operaci slepáku je opravdu markantní. Takže myslím si, že je tam pořád taková bagatelizace toho, jak náročný prožitek to je. A nevěřím tomu, že je to jednodušší cesta vlastně asi v žádném případě, nebo nedovedu si to představit. Stejně tak je určitě vhodný říct, že i vaginální porod může být jako extrémně náročná zkušenost a myslím si, že tou cestou by mělo být hlavně jako neporovnávat a negeneralizovat ty zkušenosti a spíš se podívat na každý ten jeden příběh. No, ono sa to deje aj pri tých vaginálnych pôrodoch, že tie príbehy môžu byť proste každý iný, takže vlastne to nemá zmysel vo všeobecnosti nejako porovnávať, nie je to ešte ako keby naozaj dva typy pôrodu a dva rozličné zážitky a najmä vždy ide o prežívanie tej ženy, takže ja ešte naozaj budem apelovať na to, že ďakujeme, že si s tým začala, že to prišlo a že množstvo žien takýmto spôsobom nachádza podporu. A je niečo, čo by si naozaj prijala, aby každá žena vedela predtým, než sa vôbec o tom cisárskom reze nejako začne hovoriť alebo ho nejako zmieňovať? Myslím si, že by obecně bylo super, kdyby ve společnosti zavládl názor, že způsob porodu nedefinuje mě jako člověka. A není to nic, co říká něco o mojí hodnotě ženy, matky, rodiče, kohokoliv.
Tak to by bylo takový hezký výchozí bod, do kterého bych přála, že nám přivádět děti na svět. Ale zároveň by bylo určitě fajn, aby bylo větší povědomí o císařském řezu jako takovém, o tom přesně jak rozsáhlá operace to je, co ta žena může čekat, jaká je zhruba standardně péče v českých nebo slovenských porodnicích, jak si třeba pomoci v prvních hodinách, v prvních dnech po té operaci, aby prostě toho jí mělo co největší šanci. Takový prostě maličký balíček informací, který můžou potom hodně pomoct v tom, aby když k tomu císařskému řezu dojde, tak aby to nebyl takový šok, aby vlastně nebylo takový prostor pro vznik toho traumatu. Já myslím, že pokud žena ví, že bude rodit císařským řezem, ten císařský řez je indikovaný během těhotenství, tak přeci jenom má nějaký čas na to se trošku v tom zorientovat, doptat se toho lékaře. Věřím tomu, že v rámci těhotenských poraden dostane žena nějaký soubor informací, nějaký letáček, prostě nějaký materiál, ze kterého se může dozdělat, spoustu věcí už je na internetu, ale problém potom nastává, když ten císařský řez se stane náhle, ať už v průběhu těhotenství, nevím, může se stát cokoliv a je potřeba okamžitě to miminko dostat ven, nebo pak v průběhu vlastně porodu. A v tom případě, pokud ta žena opravdu nemá žádné informace, nebo naopak má informace, které třeba působí příliš negativně, je z toho prostě ve stresu, velmi se toho obává, tak je tam za mě vysoká šance toho, že to bude psychicky náročná zkušenost. A myslím si, že to je škoda, že už dneska máme to potvrzený evidence-based, víme, jak tu péči poskládat tak, aby pro ženu ten zážitek byl laskavý, aby ho mohla mnohem lépe přijmout a tím pádem se i lépe zahojit, nejenom fyzicky, ale i psychicky. A víme, že ta informovanost v tom hraje velkou roli. A ta hlava, prostě víme, že i přirozený porod je hlavně o hlavě, o tom, jak si to sami srovnáme. A ten císařský řez si myslím, že je v tom velmi podobný. Teraz sa vrátim k nám dulám, že keby som sa zamyslela nad tým, že mám, dajme tomu, prvorodičku, ktorá naozaj by si prijala rodiť prirodzene, alebo teda vaginálne, čo by som jej ja mohla z tvojho pohľadu, aké informácie podávať? Lebo na jednej strane nechcem ju úplne vystrašiť tým císarským rezom, lebo jej preferovaná voľba je teda porodiť prirodzene. Ako jej podávať informácie a koľko jej toho podávať? Ty si už niečo zmienila, ale chcela by som ísť viac tak do hĺbky v tom, že keď sa teda prihováraš nám dulám, ktoré nás aj počúvajú mnohé, že ako toto by sme mohli uchopiť podľa teba čo najlepšie? Jo, děkuji za tuhle otázku. To je určitě hrozně zajímavá situace a já chápu, že je strašně těžký najít právě ten balans mezi tím, jako nevystrašit zbytečně, ale zároveň podat ty informace, aby prostě v té hlavě byly, kdyby se to náhodou stalo. Pokud ta dula jde s tou klientkou k porodu, tak si myslím, že už je to jako velká výhra, že potom, kdyby mělo dojít k akutnímu císařskému řezu, tak pořád je tam nějaký prostor na takové jako minimální ošetření té situace. A pokud ta žena tam má tu blízkou osobu, což dula určitě je, znáte se během toho těhotenství a máte zkušenost s tím, jak třeba probíhá ta péče v té dané porodnici, tak si myslím, že je to jako pro tu ženu velká výhra, protože ji můžete být po boku, asi ne třeba na tom sále, ale minimálně třeba během té přípravy. Za mě už jenom takový to říct, je mi strašně líto, že se to stalo, ale věř mi, jsou tady prostě skvělí zdravotníci, můžeš v nich mít důvěru. Já pohlídám to, aby to miminko, až se narodí, tak buď bylo u tebe, nebo půjde k manželovi, prostě bude pořád u někoho, můžeš si být jistá, že se o tohle postaráme. Tak si myslím, že to je opravdu takový jako bare minimum toho, aby třeba když i ta žena jde do celkové anestezie, což častokrát je jako velmi stresující prožitek, tak aby ten nervový systém byl trošku víc v klidu. Takže tohle je, když se to jakoby stane až v průběhu toho porodu, já bych doporučila možná říct těm klientkám třeba o našem projektu. Myslím si, že se snažíme předávat ty informace tak, aby byly praktický, ne příliš přehlcující a ne nějak zastrašující, takže jako jedno odpoledne si prostě během hodinky projet web, přečíst si třeba nějaký článek, máme tam vlastně hezky zpracovanou stránku o tom, jak vůbec probíhá císařský řez. Tak zase je to něco, na co se žena nemusí jako upnout a nemusí to úplně vystresovat, ale přesně mít to jenom někde v té hlavě, kdyby náhodou k tomu mělo dojít. Dá sa vôbec na to pripraviť?
Viete, že keď máte, že je to žena, ktorá ide rodiť prvýkrát a teraz samozrejme má tam nejakú svoju predstavu, aj sa pripravuje, aj je možno v komunikácii s dulou, rieši si nejaké rešpektujúce prostredie a teraz presne ako tá sprevádzajúca osoba otvorím tú tému cisárskeho rezu, že poďme si to iba ako keby pomenovať, že aj toto je možnosť, ktorá sa môže udiať a ideme jej dávať tie informácie, tak vlastne dá sa to uchopiť? Myslíš, že alebo máte tam nejaké ťahy na to, ako tej žene presne nejakým spôsobom ucelene, bez strachu tie informácie podať, tak aby si to dokázala ako keby zobrať zo sebou ako tú výbavu do tej pôrodnej tašky? Já myslím, že připravit se na to 100% nedá, je to asi stejně jako s přirozeným porodem, prostě je to nějaká žitá zkušenost a možná někdo, kdo má za sebou třeba spoustu operací a je v nemocnici jako doma, tak bude trošku víc vědět, co se na tom sále děje. Ale pro ženu, pro kterou je to třeba první takováhle velká zkušenost, tak si myslím, že je to všechno hrozně nový. A já bych možná vlastně tu promluvu spojila třeba s tématem porodního přání, což mně přijde docela praktický, kdy vlastně probíráte různé možnosti v různých situacích, co žena preferuje. Jo? Může prostě být pro epidural, může být proti epiduralu a dalších, jako spoustu dalších položek. A já vlastně doporučuji i v případě prvního porodu aspoň kousíček, prostě pár, 5-10 bodů věnovat i případnému císařskému řezu a to si myslím, že můžou být pro tu dulu nějaký body, ve kterým vlastně zjistí, co ta žena by zhruba chtěla a vy můžete přesně nabídnout. Víme, že v některých porodnicích třeba podporují bonding s miminkem po císařském řezu. Je to něco, co bys chtěla, kdyby k tomu, nedej bože, došlo? Jo, a už vlastně tu ženu nějak směřovat a vlastně získávat nějakou její představu, třeba jí nabídnout alternativy toho danného rozhodnutí, jo, že nemusí to všude probíhat prostě jak v továrně na děti, že jako dítě se narodí, jde na jipku, žena prostě 2 dny někde leží separovaná, že už to dneska jde i jinak. A může to otevřít spoustu dalších vlastně témat. Jo? Třeba žena může dojít k tomu, že vlastně si chce vybrat třeba jinou porodnici, nebo bude zvažovat spoustu dalších věcí, třeba se díky tomu líp připraví na 6 nedělí, bude víc řešit zapojení partnera, rodiny a tak. A to si myslím, že je určitě dobrý, i když to nakonec prostě dopadne tak, jak si přála a ten porod proběhne prostě vaginálně hezky a všechno bude v pohodě. Takže možná bych to brala spíš jako takovou otevřenou diskuzi, hele, je tady tahle varianta a pojďme se teďka domluvit, aby to případně dopadlo úplně nejlíp tak, jak si představuješ a najít společně vlastně tu cestu. Mhm. Ja mám také želanie, lebo ty si hovorila, že tá dula naozaj vie podporiť tú ženu, hlavne aj keď teda sa ten pôrod udeje neplánovane tým cisárskym rezom. Ja mám také želanie a už sa mi to teda podarilo párkrát byť pri cisárskom reze, čiže myslím si, že aj toto sa posúva a moje želanie je, aby sa to rozšírilo do každej pôrodnice, lebo si myslím, že je veľmi dôležité práve aj pri tejto operácii mať tú sprievodnú osobu. Ale chcela som sa opýtať iné. Ako potom vlastne, dajme tomu, že stále máme tú prvorodičku, ktorá teda sa pripravuje na ten pôrod, má všetky informácie, už sme si s ňou prešli aj teda ten prípad toho cisárskeho rezu, ale už keď sa to udeje, tak tá skúsenosť tú ženu nejakým spôsobom poznačí v tom, že ja som si to predsa plánovala inak a nesiem si so sebou pocit zlyhania. Čo s tým, ako sa s tým dá pracovať? Aspoň za nás poviem, že sa snažíme si prechádzať s tými klientkami tie pôrodné príbehy niekedy aj viackrát v rôznom čase. Že niekedy za 2 roky príde za mnou klientka, že poďme si ešte porozprávať vlastne, ako to bolo. Ale ako to ty vnímaš? Je to strašně individuální. Jo, ten pocit selhání je hodně častý a může mít jako spoustu příčin od přesně nějakého tlaku na dokonalý porod, přes potom nějaký naše niterní traumátka a snahu být vždycky ve všem nejlepší, to byl třeba můj případ. A těch věcí jakoby je spousta, že vlastně na sebe už dopředu dáváme obrovský tlak toho, jak ten porod může vypadat, ale je to prostě dynamický proces a hlavně nejsme v něm sami. Jo, je tam pořád to miminko a trošku se přikláním k tomu názoru, že prostě je to z velké části i o něm. A je to určitě těžká situace. Myslím si, že obecným takovým lékem na to je čas.
což je samozřejmě strašná rada a nikdo to nechce slyšet, protože když se to děje, tak samozřejmě chci, aby se to vyřešilo hned. Ale já to třeba už vidím s odstupem těch 6,5 let a ty první měsíce byly jako extrémní. Strašně jsem se to vyčítala, pořád jsem to řešila se všema kamarádkama, doma s manželem, který teda byl neskutečně skvělý a fakt mě podporoval a nechával mě se vypovídat. A pak jsem to vzala vlastně skrz různý fyzioterapie, ošetření od porodních asistentek a furt jsem vlastně jakoby hledala nějaký zdroje a místa, kde to vlastně můžu pustit ten zážitek a strašně to pomáhalo. A u mě teda se stalo to, že jsem docela rychle po tom prvním porodu otěhotněla a potom se mi podařilo porodit to druhé miminko vaginálně přirozeně a bylo to jako obrovský zahojení, ale tím zároveň jako nechci říct, že by ten vaginální porod po císaři měl být něco jako reparát, nějaká prostě oprava něčeho, co se vlastně jako nepodařilo nebo co jsem jako nezvládla poprvé. Takhle vlastně si nemyslím, že je úplně dobrý to vnímat. Ale určitě pomohl ten čas a pomohlo mazlení s miminkem, vidět ho, to, jak roste, jak prostě spolu zažíváme vlastně spoustu dalších jako krásných momentů a že sice jo, ten porod a ten začátek je strašně důležitý, pravděpodobně na to budeme myslet do konce života, je to opravdu transformační zážitek, ale asi je dobrý si v určitém momentě toho truchlení nebo toho smutku jako říct, tyjo, ale mě tady vlastně zatímco se tímhle takhle užírám, jako utíká spousta krásných věcí, které bych se mohla jako naplno užít jako máma. A já to dneska vidím. Vlastně, když se narodil ten první syn, tak jsem měla extrémně mnoho výčitek a takových černých myšlenek, jako že to dítě bude nějak poznamenaný, že teda neměl bonding, že teda pak jsme byli nějakých pár hodin od sebe, že teda neprošel těma vaginálníma cestama, že určitě se mu rozjede nějaký autoimunitní onemocnění a spoustu dalších věcí, jak prostě na nás skáčou ty zastrašující statistiky. A teď ho prostě vidím, jak je to skvělý, empatický kluk, který prostě roste, je veselý. Myslím si, že spolu máme jako krásný kontaktní vztah. A tak no, takže určitě pokud ta žena už jako cítí, že to začíná přerůstat do něčeho, co jí zatěžuje a nedokáže si úplně užívat ten život naplno, tak bych doporučila se obrátit na nějakou odbornou pomoc. A může to být přesně dula, může to být porodní asistentka, třeba pracující v komunitě, může to být psychoterapeutka, psycholožka. Docela hezkou podporu dávají i praktičtí gynekologové, na které se dá obrátit, oni případně můžou vypsat žádanku na nějakou další psychickou pomoc. Takže bych apelovala na to, aby ty ženy se tím netrápily sami. Myslím si, že to sdílení a potom ta pomoc v určitý chvíli už má jako velký smysl. Mm. A ja ďakujem Evi, že si takto išla hlboko do toho svojho príbehu, pretože si myslím, že sa v ňom nájde enormné množstvo žien. A ty to vlastne vieš aj z tej praxe, čo sa týka aj samotného toho šírenia tých informácií na sociálnych sieťach. Je to pre mňa veľmi silné to počúvať vlastne, čím si žena ako keby prechádza z hľadiska toho vnímania celej tej situácie. A ja som mala konkrétne včera akurát možnosť zažiť jednu krásnu poporodnú návštevu u ženy, ktorá je po 2 cisárskych rezoch. Teraz to bolo veľmi čerstvo, sú to 2 týždne a vlastne aj mne samej to tak nejako preliečovalo ten pohľad a prístup k tomu, pretože ona mala z celého toho priebehu pôrodu nádherný zážitok, pretože sa k nej nádherne správali tí ľudia. A to je podľa mňa niečo, čo tam robí obrovský rozdiel potom v tom prežívaní. A kľudne ma potom doplň samozrejme, keďže o tom vieš oveľa viacej ako ja. Ale príde mi to ako stále vec, ktorá stojí a padá na ľuďoch a na tom rešpekte a na tých slovách, ktoré tam povieme, na to, či sa ma tam niekto proste dotkne, zahladí mi do očí a povie, že je to v poriadku, že sa to takto deje, už sa veľmi tešíme na vaše bábätko a hneď, keď budeme môcť, tak vám ho priložíme, alebo proste nech už je akýkoľvek postup ďalej. A ona to akože takýmto spôsobom popisovala, ešte vravela, že jej pustili jej obľúbenú hudbu, hej, k tomu a to mi prišlo, že vlastne wow. Takže čo to vlastne znamená zažiť si pôrod cisárskym rezom rešpektujúco v tej praxi?
Jo, asi nejčastěji se tomu říká laskavý císařský řez nebo gentle cesarean section, ale každá porodnice to má nazvaný trošku jinak. Ale přesně jak říkáš, je o soubor nějakých postupů, komunikačních technik a přístupů, aby vlastně ta žena měla možnost, a i vlastně to dítě, jakoby pro něj to vlastně primárně, měli možnost zažít zážitek, který je co nejvíc vlastně přiblížený tomu, kdyby se to miminko narodilo spontánně a vlastně všechno proběhlo v uvozovkách tak, jak má. Při tom laskavém císařském řezu se právě ta porodnice hodně snaží o edukaci té ženy, aby s ní opravdu několikrát probrala, pokud je to teda plánovaný císařský řez a je tam ten prostor, aby opravdu jako věděla, co se bude dít, aby věděla, že i třeba v tom průběhu porodu pořád může o věcech rozhodovat a pořád vlastně cítit to svoji autonomii, protože to je asi věc, která jako na tom nejvíc bolestivá a velmi vlastně jako zvláštní, že najednou fakt úplně jako by ztrácíte uvozovkách, jako zase z jedné strany se to dá chápat. Nějaký pocit kontroly, že jste prostě jakoby ležící tělo, ze kterého někdo vlastně vyjme miminko, vy pořádně jakoby nevíte, co se tam děje. Takže myslím si důležitý, aby ta žena měla obrázek o tom, co se děje. Většinou nebo preferovaný způsob anestezie je částečný, to znamená, že ta žena je při vědomí během toho výkonu, má vlastně umrtvené tělo od bříška dolů a může být tedy vědomá při tom narození toho miminka. Zase ta data jasně mluví o tom, že to velmi přispívá k pozitivnímu zážitku. I potom to hojení je vlastně snazší. Laskavý císařský řez se většinou dělá tak, že v momentě, kdy se vlastně operatér dostane až k tomu miminku, tak mu dá dostatek prostoru k tomu, aby ono se vlastně vybavilo z toho bříška samo. My máme i na Instagramu moc hezký video z fakultní nemocnice v Ostravě, kde je velkým propagátorem laskavého císařského řezu pan doktor, docent Šimetka. A je tam opravdu vidět, jak to miminko třeba 3 minutky pomaličku vylejzá z toho bříška a vlastně to trošičku simuluje i ty pohyby, jako kdyby se rodilo vaginálně. Potom se nechává vlastně déle tepat pupečník, může se nechat 90 vteřin klidně, aby to miminko zase dostalo co nejlepší podmínky pro tu následnou adaptaci, snížilo se tam riziko rozvoje anémie a dalších věcí. A potom ideálně přerušení popečníku jde hnedka k mámě, na hrudník, holí ideálně, aby se mohly prostě seznamovat, bondovat, mazlit se, očuchávat. A ještě taková upgrade varianta je, říká se tomu mom assisted C-section, neboli matkou asistovaný císařský řez, nevím, jak to líp přeložit. Provádí se v pár porodnicích v Česku a zní to trošku jako sci-fi, ale vlastně, když to miminko se narodí, nevím, když je vlastně hlavička venku, hrudníček venku, tak vlastně operatér předá to miminko do rukou té ženy, že vlastně není tam ta plenta, prostě je to všechno jakoby odkryté. Ta žena má na sobě samozřejmě speciální sterilní rukavice, aby vlastně tam nebylo nějaký riziko zanesení zánětu. A v momentě, kdy to miminko už je skoro venku, tak ona se ho vlastně chňapne do těch rukou a vlastně si ho sama podá na ten hrudník. A zase je to situace, kterou zažilo asi pár desítek, možná pár stovek žen v Česku, ale ty feedbacky, ty zpětné vazby jsou na to skvělý. Hodně to vyhledávají ženy, které za sebou třeba už mají 2 císařské řezy, je tam velké riziko dalšího pokusu o vaginální porod, tak vlastně jdou do téhle zkušenosti, protože chtějí být opravdu aktivní součástí toho porodu a chtějí prostě být jako neustále vlastně v kontaktu s tím miminkem. Teď tohle, když se povede, tak je to jako velký zázrak za mě a jsem strašně ráda, že ty ženy, které opravdu za sebou třeba mají náročnou zkušenost, tak to mohou zažít. Chci ale zároveň říct asi, že to asi není pro každého, nebude to každý vyhledávat, ale je to vlastně fajn varianta. Já bych tomu ještě možná jenom řekla, možná takovou můj jako osobní obavu, že sice jakože strašně fajn a extrémně podporuju, aby císařský řez byl co nejvíc laskavý způsob porodu, aby ty ženy opravdu měly šanci to prožít v respektu a se vším, co k tomu náleží. Ale mám trošku pocit, že občas to jde možná proti té podpoře přirozeného porodu, že potom, když jako je žena třeba v situaci, kde má miminko koncem pánevním, nebo nějakou jinou variantu, která třeba představuje
nějakou jako bariéru v přirozeném porodu, porodnice tomu není úplně nakloněna, je jakoby náročný hledat toho poskytovatele péče, tak vlastně než aby se rozhodla proto zkusit to miminko porodit vaginálně i za těchto z těch podmínek, tak se rozhodne primárně pro ten císařský řez, protože ví, že už je to prostě v té porodnici hezky zvládnutý, bude mít hnedka miminko u sebe. A mám pocit, že to může trošku vytvářet tu ideu nebo nějakou představu o tom, že vlastně jo, tak to bude strašně easy, prostě uděláme to císařem, bude to laskavý, bude to fajn, protože myslím si, že pořád by tam jako měla být ta jasná indikace a mělo by to být opravdu informovaný rozhodnutí ženy se vší zodpovědností, co ten císařský řez prostě pro to tělo znamená. Jo. Pořád docent Šimetka říká, neděláme zážitkový porodnictví, vlastně v něčem s ním souhlasím, ale je pořád potřeba k tomu přistupovat individuálně. Tak to jsem jenom chtěla zmínit, aby jsme tady nedělali nějakou úplně jako reklamu císařskému řezu, pojďme všichni rodit císařem, protože vlastně je to jako hrozně fajn. Ďakujem, že si to dala ako také podčiarov dotaz, že to by som sa určite na to ešte dopýtala. Ale viem, že teda máš ty možno nejaký prehľad o tom, že aké sú teda tie miesta, kde sa poskytuje ten láskavý cisársky rez v Čechách. Máš aj informácie o Slovensku? Lebo toto si myslím, že je tu celkom problém, aj keď neviem prečo, ale posúvame sa predsa len pomalšie ako vy. Respektíve asi by som do toho zahrnula tak, že Moravu. Máš nejaké informácie o tom, že ako to je vlastne na Slovensku a že či ženy naozaj musia zo Slovenska cestovať na tú Moravu za tým láskavým cisárským rezom? Já se přiznám, že nemám úplně přesný přehled, fakt je to už jako hodně míst, které sledovat. Já teda obecně jako vlastně nerada doporučuji konkrétní porodnici ženám, protože, jak jste už tady říkali, je to vždycky o lidech, je to vždycky o té směně, která se tam sejde. A je to o té individuální situaci, která nastane. A prostě ani v sebe respektující skvělý porodnici nemůžeme 100% zaručit, že ten porod dopadne jako z Instagramu. Může se fakt stát spousta věcí, může se tam sejít mnoho komplikovaných porodů, někdo se prostě špatně zbudí, fakt do toho vstupuje jako vícero věcí, takže myslím si, že se na to upínat není dobrý a já se necítím fajn v tom jako dávat někomu doporučení a vlastně takhle ovlivňovat ten jeho příběh. A myslím si, že by si to každý měl jako objezdit a rozhodnout se sám na základě vlastního pocitu. Já vím, že na Slovensku tak nějak vnímám 2 porodnice, ale teď si teda asi nespomenu přesně na ty jména, který právě jako jdou napřed a vím, že i v otázce císařského řezu se snaží to dělat co nejlíp, ale teď si opravdu nespomenu na ty jména. Mám pocit, že jestli není v jedné porodnici pan doktor Záhumenský, ale jestli to je v Bratislavě. Ružinou. Je to potom... Ružinou a je to Stará Ľubovňa na východě Slovenska. Jo, tak to jsou ty 2, tak to asi můžu potvrdit. No ale jinak spoustu žen ze Slovenska přesně jezdí na Moravu a i spoustu žen z Česka jezdí na Moravu, protože jako přiznejme si třeba v Praze jako zažít respektující císařský řez je taky docela jako jednorožčí zážitek. Ale třeba Rakovník je fajn, Jihlava je fajn, právě a potom jako Ostrava, Vyškov, Krnov. To jsou jako skvělý místa, kam právě jezdí i hodně žen ze Slovenska. No, ale znovu bych zopakovala, nedávejte na nějaké doporučení z internetu, opravdu je dobrý si tam zajet, poptat se a rozhodnout se podle toho. Mohli by sme sa na chvíľočku povenovať aj tej téme, ktorú si ty tak veľmi pekne si to inak opísala presne s tým rozhodnutím, že áno, je skvelé, že tu vznikajú tieto možnosti rešpektujúceho cisárskeho rezu, ale skúsme stále pozerať na to, že by to mala byť indikovaná záležitosť na základe nejakého zdravotného stavu babetka alebo ženy. Vieme aj toto možno tak vypichnúť, že teraz možno práve pre ženy, ktoré sú tehotné, možno sú v situácii, že sa dozvedeli o tom, že tak možno budete musieť porodiť císarským rezom, ale možno to nemusí byť úplne pravda, že možno len nevieme o tých možnostiach? No, tohle je hodně jako na hraně. Něco jako o tom rozhodnout, jo. Já vlastně za sebe nevím, jestli jsem pro nebo proti císařskému řezu na přání, protože je to za mě tak strašně komplikovaná otázka.
do který vstupuje autonomie té ženy, každý se vlastně může rozhodnout o svém těle. Jo, je to vlastně velmi jako složitý. Já bych třeba se takhle nikdy nerozhodla, protože i tu zkušenost mám a mám i zkušenost vaginálního porodu, který ale zase byl jako v úvozovkách snadný. Jo, možná kdybych měla za sebou velmi náročný vaginální porod s extrémním poraněním, třeba miminkem, který měl horší adaptaci, tak už taky se budu jako rozhodovat jako jinak. Jo. Takže vlastně asi úplně necítím, že mi náleží dělat nějaký závěry v tomhle, ale určitě souhlasím, že ta indikace by tam měla být, protože ten zásah do toho těla je obrovský a ovlivní vás na celý život a ovlivní každý další těhotenství a každý další miminko. Zase nechci, aby to sklouzlo do nějakého strašení, ale je to prostě velká břišní operace, po který vzniká několik jizev a ty potom ovlivňují to, jestli ta žena otěhotní nebo jakým způsobem otěhotní, jakým způsobem bude rodit to další miminko. Jestli si přeje 2 děti, anebo jestli si přeje 5 dětí. Tak tohle už jsou jako všechno různý takové věci, které do toho rozhodnutí vstupujou a určitě bych to zvažovala. Vím, že pokud jako žena opravdu nechce rodit vaginálně, má z toho absolutní paniku, opravdu to řeší, tak se dá vyřešit jakoby, nebo zajistit indikace císařského řezu na přání kvůli nějakým jakoby, většinou asi jako psychiatrický diagnóza nebo vlastně panický hrůze z toho porodu, ale zase, když jsem se o tom třeba bavila s lékaři na porodnické konferenci, tak většina z nich říkala, že takovouhle ženu většinou pošlou na nějakou konzultaci s porodní asistentkou, kde to opravdu proberou, ta žena může zjistit, jakou podporu dostane u toho porodu a většinou to dopadne tak, že se ta žena stejně rozhodne pro vaginální porod. Že vlastně myslím si, že tohle rozhodnutí nebo ta představa, já budu rodit jedině císařem, často pramení z nějakých jako strachů, které jsou třeba úplně nerelevantní, může to být třeba i z dětství nějaká vzpomínka, že někde moje maminka prohlásila, že porod byl prostě strašný, málem jsme všichni umřeli. Jo, jsou to nějaký prostě strachy, které nás formujou, který si sobě neseme a myslím si, že každá žena by měla mít šanci si je zpracovat, ale zároveň, když prostě dojde do momentu toho, že tyjo, fakt to prostě nedám, tak se může rozhodnout pro císařský řez. Asi nějaká prostě možnost volby by tam být měla, jenom to potom prostě samozřejmě zase může dojít k tomu, že tady bude mít 80% císařských řezů jako v Brazílii. Takže to už je to strašně komplexní problém a nerada bych dělala nějaký generalizační závěry. Nie, za mňa si to akože znova veľmi pekne zhrnula. Ja som možno naražala trošku aj na to, že príde mi, že stále tu máme relatívne nízku informovanosť o tom, že aj babetka, ktoré nie sú otočené hlavičkou dolu, sú poroditeľné vaginálne a na niektorých miestach je to vlastne automaticky brané, že žena musí porodiť cisárskym rezom, ak sa jej babetko neotočí. Mhm. A pritom sú miesta, kde ak sú splnené určité podmienky, tak sa dá porodiť vaginálne, alebo sa dá pokúsiť o ten pôrod vaginálne. Takže možno toto som len tak chcela aj vypichnúť, Jo. že aby sme trošku rozšírili to povedomie. Jo, a děkuji za to, já občas takhle ulítnu úplně myšlenkama jinak a neodpovídám na otázku. Takže děkuji za to doplnění a souhlasím s tím a jsem jako velký fanoušek toho, že když ta indikace není absolutní, to znamená i jakoby relativní a může se rodit vaginálně za splnění třeba určitých podmínek, tak aby se to zkoušelo. A fakt bych si hrozně přála, aby ty ženy měly k tomu podporu a zároveň, aby vlastně ty porodníci se vzdělávali v těch porodech, protože ono jako jeden z důvodů, proč se to nedělá, je zejména proto, že málo kdo to umí vést, ten porod tak, aby byl bezpečný. Takže strašně podporuji všechny iniciativy, které tomu pomáhají. Další takovou situací je právě porod po císařském řezu, což je naše jako velmi intenzivní téma a je velmi osobní téma. Taky existují porodnice, kde to je jako braně jako automatická indikace, no jasně, máte císaře, tak už teďka to vždycky bude císař. A je to prostě blbost. A je to blbost i po 2 císařích, pokud prostě ta žena je v pohodě a cítí se na to. A vlastně bych si jako přála, aby ty ženy to mohly zažít, aby mohly zažívat krásný vaginální porody bez poranění a bez porodnického násilí, protože si myslím, že to potom bude generovat spoustu velmi silných a nabitých žen a to je přesně to, co potřebujeme.
A ešte aj deti. A děti, Lebo je to ano. skúsenosť aj toho dieťaťa vlastne. A dobre, poďme sa viacej teda dostať do tej témy a poďme to úplne, že vysvetliť pre ženu, ktorá je čerstvo tehotná, počúva náš podcast a že čo je vlastne ten VBAC, keď to ona niekde číta, alebo VABAK a TOLAK a Mhm. všetky tie skratky, lebo ja si to už niekedy si pripadám, že to tak akože hovorím, ale že nie všetci možno tomu rozumejú. Tak Mhm. pod nás uviesť do tejto problematiky. Jo. Tak jsou to všechno zkratky z anglických názvů vlastně toho typu porodu. TOLAC je vlastně Trial of Vaginal Birth, to znamená jako pokus o vaginální porod. VBAC je tedy už ten vaginální porod po sekci, Vaginal Birth After Cesarean. A ještě můžou být jaký zkratky jako V2, BAC, V3, BAC a to potom vlastně značí to číslo počet vlastně těch předchozích císařských řezů. To znamená V2, BAC je vaginální porod po 2 císařských řezech. A je to teda přesně situace, kdy žena vlastně porodila předchozí miminko císařským řezem, má teda jizvu na bříšku a vlastně má možnost se rozhodnout, jestli případný svoje další miminko porodí znovu opakovaným elektivním císařským řezem, anebo jestli se tedy pokusí o vaginální porod. Zase zvažuje se tam spoustu věcí. Každopádně bych chtěla říct, že asi jako pro většinu žen, který za sebou mají jeden císařský řez a není tam žádná komplikace, nějaký náročný hojení, nějaký jako defekty na jízvě a podobně a přeje si to, tak je pro ní vaginální porod bezpečný, zase za splnění jako určitých podmínek. Určitě bych takový ženě doporučila minimálně péči duly nebo ideálně komunitní porodní asistentky, která je bude mít vlastně v péči celý to těhotenství a potom s nima bude i u toho porodu a bude mít vlastně celkový obrázek o té ženě a bude ji sledovat během toho porodu a nedojde tam k tomu, že tu ženu tam někdo prostě 3/4 hodiny nechá na tom pokoji a potom přijde a nastane tam nějaký průšvih. Takže tohle je za mě takový jako nejlepší možný, nejlepší možná situace pro to, aby ten vaginální porod proběhnul. Vlastně proč ty porodníci nebo obecně jako společnost moc na ten typ porodu nepodporuje, je riziko ruptury dělohy nebo ruptury té jízvy vlastně, které se stává, ale stává se ve velmi málo případech. Uvádí se různý čísla od nějakých 0,5 až 1,5%. A ještě ta ruptura může proběhnout 2 způsoby. Buď vlastně se jakoby ta jízva naruší, to znamená, že tam nějaký malý defekt, který většinou se včas zachytí a prostě provede se většinou císařský řez okamžitě a vlastně se to nějak zachrání v pohodě, nebo to je opravdu jako závažná ruptura, která je ale ještě jako vzácnější a tam už je to teda samozřejmě průšvih. Ale vlastně bych trošku ráda obrátila ten narrativ, že jako v 98,5 až 99,5% případů k téhle komplikaci pravděpodobně nedojde, pokud bude ta péče opravdu postavená bezpečně, ta žena tam bude mít ideálně kontinuální doprovod, bude sledovaná, tak si myslím, že jako není to za mě úplně validní argument, proč tu ženu úplně jako vystrašit a poslat jí automaticky na císaře. A zase, jak už tady bylo řečeno, ten císař se dá jako udělat vlastně kdykoliv. A samozřejmě jako nikdo ho nechce dělat v úplně nějaký kritický situaci. To je jako pochopitelný. Nechci to ani já, nechce to jako nikdo na světě. Ale zároveň ty zkušený porodní asistentky a duly, který chodí k ženám, který se pokouší vaginálně porodit po císaři, už mají tu ženu nakoukanou a vědí, jako, že se tam dějou nějaký niance, které jako ukazují ten porod, ale jako neběží úplně v pohodě, pojďme to víc sledovat, nebo pojďme radši udělat tu sekci. Takže za mě jako ten pokus by tam měl být ideálně vždycky, když se na to ta žena cítí, měla by dostat veškerou podporu. A ono i pro tu psychiku si myslím, že je to potom jako jednodušší si říct, jo, ale zkusila jsem to, udělala jsem pro to všechno, je to tak, jak to mělo být, ale nemít tam takový to, co kdyby, ty, a tak jako mohla jsem to zkusit, tak nemusela jsem tady teďka jako ležet zase po císaři 14 dní rozbita. Jo, ale zase, každý si to musí sám v sobě nějak jako nechat to projít a rozhodnout se, aby v tom každému bylo dobře. A to rozhodnutie podľa mňa dokáže plynúť aj na základe tej informovanosti. Že ono sa to naozaj dá,
že tá možnosť tu je veľmi vysoká percentuálna šanca, že sa to môže podariť. Mhm. A ty si, Evi, naznačovala, že ten vlastne strach, okolo ktorého sa točíme, je práve strach o tú predošlú jazvu. A tým, že teda to je rest z viacero vrstiev tkaniva, a potrebuje sa to pekne všetko zhojiť, aby tam, neviem, nevznikali nejaké zrasty a podobne. Treba, myslím, že nám povedať, že jazva ako taká sa hojí iným typom tkaniva, tým pádom môže sa inak správať a zaslúži si pozornosť. Mhm. A čo by si odkázala ženám, ktoré sa na tento typ pôrodu chystajú a majú to teda v sebe otvorené, že by to chceli skúsiť? Aký spôsob tej péče, využijem toto slovo z vášho jazyka, si môžu dopriať na to, aby vlastne zistili, že tá jazva je v poriadku, je opracovaná, správa sa tak, ako by sa mala, aby ten pôrod vlastne mal znova zvýšené šance na úspech. Mhm. Já bych osobně začala asi na fyzioterapii a objednala se na konzultaci a ošetření k někomu, kdo se věnuje té péči o jizvy. Ta fyzioterapeutka nebo fyzioterapeut, ale asi bych spíš já osobně šla za ženou, tu jizvičku vyšetří, prohlédne, zjistí, jaká je citlivost v okolí vlastně na bříšku a tak a nabídne vlastně terapii na míru. My jsme vlastně před rokem vydali takovouhle brožurku, jmenuje se to Průvodce péčí po císařském řezu a spolupracovala jsem na ní právě s porodní asistentkou Aničkou Kohutovou a fyzioterapeutkou Olinkou Gruberovou. A myslím si, že je to takový jako základní balíček zase informací toho, co pro tu jizvu můžu dělat, ať už i hned po tom císařském řezu, anebo potom právě, když se rozhodnu třeba pro druhé děťátko, otěhotním, tak vlastně ta péče by měla za mě pokračovat během celého toho těhotenství. Takže zase se vrátit k nějakým dechovému cvičení, k lymfatickým masážím, promasírovávat tu jizvu. Ono tím, jak to bříško roste, jak se to tam prostě napíná a mění, tak ta jizva se taky může hojit, může tam dojít k nějaký změně, takže věnovat se jí, aby opravdu byla vyživená, vlastně flexibilní ve všech směrech a tím pádem měla vlastně co největší šanci ten vaginální porod a ty případné kontrakce ustát. Porodní asistentka Maruška Vnoučková, díky níž jsem začala vůbec jako přemýšlet o vaginálním porodu po sekci, ona je taky velkou propagátorkou tohoto porodu, tak vlastně říkala zajímavou věc, že sice všichni se hrozně bojí té ruptury dělohy, a vlastně při té kontrakci to bříško se naopak jakoby stahuje. Jo, že nedochází k tomu, že by se napínala ta jizva, ale ona se vlastně stahuje. A to si myslím, že zase, když ta žena jako vlastně se tohle bude vizualizovat, že při každý té vlně jako ta jizva prostě není o to prasknout, ale naopak si stahuje dovnitř, tak si myslím, že to taky může vytvořit takovou jako psychickou berličku a možná to přinést větší pocit jistoty. Ale zpět k tomu opečování, protože jsem se zdrhla někam jinam. Koukla bych prostě na toho průvodce, zašla bych na fyzio a potom bych pokračovala nějakou tu terapii na míru. Určitě, až to bříško bude větší, tak zavinovat do šátku nebo do reboza, aby mělo oporu, aby zbytečně ta jizva vlastně nebyla namáhaná, aby jí to netáhlo. Ideálně si domluvit tu porodní asistentku nebo porodní bábu nebo dulu na nějaký pravidelný sledování, ošetřování a nechat se tak pěkně jakoby rozmazlit skrz celý to těhotenství až k tomu porodu. A iba som chcela dodať, že si povedala krásnu vec, že tá jazva sa dokáže hojiť každým tým ďalším tehotenstvom a príde mi tam obrovský presah tej pozornosti, že ak samozrejme to má žena v sebe otvorené a jej sympatické to i skúsiť, tak vlastne môže prehlbiť vzťah sama so sebou, so svojím telom, celé si to preliečiť a začať tomu telu vlastne oveľa viacej dôverovať. A druhá dôležitá vec, za čo enormne ďakujem, že si to povedala, pretože idem z toho fyziošportového sveta, kde proste sme veľa boli v tých témach kontrakcie, ako svaly funguje jedno s druhým, že naozaj ten najväčší nápor na tú jazvu je práve skôr tým rástom, tým expandovaním toho brúška, ako tou silou, ktorá sa vytvára pri porode, lebo je to ako keby stiahovanie smerom k tej jazve, takže ďakujem, že si to povedala. Ještě bych Já bych možná tam zmínila, což je teda taky trošku na hraně, protože samozřejmě jako nejsem zdravotník, ale i z těch dat jako ze světových studií vychází, že riziko ruptury dělohy zvyšuje indukce porodu.
Jo, to znamená zase, kdybych jako já osobně měla před pokusem o vaginální porod po císaři, tak se pokusím opravdu co nejlíp připravit i ty porodní cesty, psychicky se nějak jako zahojit, mít tu podporu, aby ten porod měl zase co největší šanci se rozběhnout v úvozovkách jakoby včas v tom termínu, protože samozřejmě potom jako začíná velký nátlak na vyvolání porodu. A neříkám, že jakoby ty šance narostou nějak úplně extrémně, že by tam bylo rovnítko, ale prostě jako jsou tam větší, protože samozřejmě ty kontrakce jsou jiný, vlastně nastoupí jako rychle a ta jízva taky na to třeba není hnedka tak zvykla. Takže tohle za sebe bych zkusila co nejvíc jako odložit a jako úplně do toho nejít. Ale nevím, jestli to můžu říct. Mhm. Ja iba tak zhrniem inými slovami, čo ste vlastne povedali, lebo ja teda pracujem s jazvami a bola som na kurze Aničky Kohutovej a venovali sme veľkú časť tomu, že vlastne nie je tam len tá jazva na tom tele, ale je tam emočná jazva, ktorú naozaj treba ošetriť. Čiže preto je veľmi dôležité mať pri sebe buď dulu alebo tú porodnú asistentku, ktorá vie s tým pracovať. Okrem tej jazvy, čo ešte vlastne tá žena môže, ako sa môže pripravovať? A toto je pre mňa akože veľmi dôležitá otázka, lebo sa ma to veľmi často pýtajú klientky, že ako ešte sa vlastne pripraviť a na čo všetko sa zamerať pri tom pôrode, keď jazvu mám poriešenú. A teď se bavíme o tom potenciálním vaginálním nebo Áno. o Jo. No, vlastně asi stejně jako prvorodička, no. Přemýšlím, jako, jaká změna byla u mě, tak asi ta nejzásadnější byla, že v druhém těhotenství jsem měla opravdu komunitní porodní asistentku a vlastně byla tam jako velmi intenzivní péče z její strany, kterou jsem doplňovala samozřejmě pravidelnýma schůzkama na gynekologii a musím říct, že ta porodní asistentka mi dávala opravdu jako spoustu tipů, přesně kam si třeba zajít na fyzio, jakým způsobem se hýbat, jakým způsobem se naopak nehýbat. Byla i nějakou jako psychickou podporou, když jsem vždycky mi tam naběhla nějaká panika z něčeho, tak ona, prosím tě, klid, jo, nech to taky to trochu tomu vesmíru. A sice mě to hrozně triggerovalo v tu chvíli, ale vlastně jako zpětně si říkám, že to bylo přesně to, co jsem potřebovala. No a potom vlastně, když se jako překlene ten nějaký 38. týden, kdy už jako začíná to okno, kdy se vlastně to miminko může jako termínově narodit, tak potom jsou samozřejmě takový ty klasické možnosti jako pupálkový olej, maliník, jezení datlí, i když to mi moc nedoporučovali, protože moje první miminko bylo hodně velký, takže jsem měla trošku jako striktní omezení cukru, což taky nevím, jestli je úplně evidence-based, ale prostě jsem to dělala, protože mi to doporučili. No a samozřejmě hodně chodit, zavinovat bříško, je to asi jako všechno jako podobný. Myslím si, že tam je rozdíl akorát v té psychické náročnosti, jo? Že pokud ta žena prostě za sebou má ten císařský řez, tak je tam jako velký strach, že to dopadne stejně, nebo že se naopak stane něco hroznýho. Takže spíš si najít jako někoho, kdo mi pomůže to psychicky nějak projít. Mně osobně hrozně pomáhalo si pročítat různý příběhy, třeba na facebookových skupinách vaginální porod po císařském řezu, ale určitě jich spousta dalších. A vlastně načítat si ty příběhy a tak nějak se jako pozitivně ladit. Tyjo, zvládlo to tolik žen, zvládneme to taky. A tak no. Dáva mi tam zmysel mať naozaj nejakú tú spriaznenú dušu, nech už je to dula, pôrodná asistentka, partner, ktorý tam so mnou pôjde, ktorí naozaj ma poznajú, vedia, čo sa mi tam môže počas toho pôrodu začať diať a že máme proste pomenované veci, s ktorými pracujem a naozaj tá kontinuálna nejaká starostlivosť o tú ženu tam evidentne môže robiť obrovský rozdiel. My sme ale skočili hneď k tej téme toho pôrodu vaginálneho po predošlom cisárskom reze. Poďme sa trošku vrátiť k tej starostlivosti o telo, dušu, keď sa ten cisársky rez udeje, či už je plánovaný, alebo teda sa udeje nejakým spôsobom akutne. Poď nám prosím ťa, Evi, zhrnúť z tvojej osobnej skúsenosti, samej na sebe a možno aj teda z práce so ženami, čo sa tam reálne deje s telom ženy
A možno Mhm. skúsme vytiahnuť aj také veci, o ktorých sa až tak úplne nehovorí. Jo. Tak já nejdřív možná začnu tou svojí zkušeností, což byl teda akutní císařský řez, což je trošku specifická situace. Já jsem vlastně rodila nějakých 18-19 hodin a ten porod teda začal, jako řekla bych, víceméně spontánně, i když tam předtím jako byly nějaký takový zásahy, ne úplně konsenzuální, ale po nějaký době prostě v té porodnici začali tlačit na to, že ten porod se neposouvá úplně tabulkově, takže jsem si vyzkoušela jako oxytocin, prasknutí vody a všechny tyhle ty věci. A v určitý moment, přestože vlastně to miminko mělo furt v pohodě ozvy, já jsem jako byla vyřízená z té bolesti, ale vlastně jako fyzicky jsem cítila, že jako jo, jako jdeme dál, bylo to v pohodě. Nebylo to na moji vlastní žádost, tak prostě přišla lékařka s tím, že hele, uděláme císařský řez, tohle nikam nevede. No a v ten moment vlastně to bylo strašně rychlý. Nechali mě v těch kontrakcích dojít přes celou chodbu na ten operační sál. Tam jsem si vylezla prostě na to lehátko a anesteziolog bez jediného slova mě dal prostě masku na obličej a pak jakoby konec a už vlastně nevím, co se tam stalo. A za mě je to takový odstrašující příklad toho, jak by to jako nemělo být. Za mě určitě by mělo ideálně i v případě akutního císařského řezu tam někdo prostě za tou ženou přijít. Aspoň v té minutě říct, udělali jsme všechno, co šlo, už začínáme mít jakoby opravdu strach, jste proto, aby jsme prostě udělali císařský řez, nechceme nic podcenit a ve zkratce říct, prostě teď se stane toto, pojedete na sál, je tam skvělý tým, je tam skvělý anesteziolog, doporučujeme už celkovou anestezii, ale třeba ještě máme prostor pro napíchnutí částečné. Přejete si to? A nebo už chcete, jo, aby tam vlastně byla ta možnost aspoň nějakého toho rozhodnutí, protože já jsem tam prostě úplně ve smrti podepisovala nějaký papíry, vůbec nevím co, rozhodlo se to vlastně beze mě. Takže dát ten prostor, ještě jako trošičku aspoň ovlivnit ten příběh, co se stane. Pokud je to jako emergentní sekce, tak samozřejmě tam jako moc prostoru na to, na ty varianty není, ale aspoň to teda komunikovat, jo, ale teďka opravdu spadly ozvy, je to prostě špatný, nebojte se, je tady skvělý tým, všichni to zvládnou, víme, co máme dělat, miminko se narodí, pokud bude v pořádku, půjde k manželovi, hnedka tam u vás někdo bude, řekneme vám, co se stalo. Aspoň tohle to minimum, to jsem vlastně už zmiňovala. No a pokud teda žena jde do celkové anestezie, tak většinou ji přivezou na ten sál, nebo tam teda dojde sama, pak velmi rychle ten tým už ví, co má dělat, to znamená, na bříšku se natírá dezinfekce, někdo začne bandážovat nohy nebo nasazuje punčochy, připravuje se anestezie, pravděpodobně ta žena už třeba má kanilu, nebo se teda aplikuje kanila, aplikuje se anestezie a pak teda žena vlastně ztrácí vědomí. Proběhne ta operace, miminko se narodí, pokud je v pořádku, nepotřebuje nějakou intenzivní péči, tak minimálně může jít vlastně za tím partnerem na bonding, skin to skin ideálně, než vlastně operatéři dokončí tu operaci a žena se teda přemístí potom na nějaký pooperační pokoj. Dokonce se i stává, že některé ženy si přejí krátký bonding v uvozovkách nebo krátký prostě kontakt i v té celkové anestezii. Opravdu máme jako několik videí, kdy je miminko po porodu vlastně přiloženo k ženě, která teda je jakoby bezvědomí, ale zase je tam prostě pro tu ženu psychicky, jo, byli jsme tam aspoň chvilku spolu, ono bylo u té osoby, která voní, tak jak on to zná z toho bříška a pak třeba šel k tomu partnerovi, jo. Takže i tohle se dá, to bych chtěla jen tady zmínit, dá se to domluvit v nějakých výjimečných případech, když je vesmír nakloněn. A potom přesně zase záleží na stavu toho miminka, jestli je na jipce a tak už se to asi řeší individuálně, ale žena si většinou probírá buď teda na jednotce intenzivní péče nebo na nějakém pooperačním pokoji a tam už by za ním měl zase někdo přijít, vysvětlit, co se stalo, co se bude dít teď, co může očekávat. Ideální, aby tam měla právě třeba tu dulu nebo porodní asistentku nebo partnera, kdo za ní přijde a bude tam s ní. Takže to je ten případ toho akutního císařského řezu, který se ale děje méně často. A potom je tady samozřejmě úplně jako jiná situace plánovaného císařského řezu, kde ta žena má mnohem větší manipulační prostor rozhodnout o tom, jaký ten příběh bude. To znamená, může si vybrat porodnici. Může jít do té nejbližší, kde pravděpodobně to bude prostě jak na pásové výrobě,
nikdo se tam s ním moc nebude bavit, anebo si dá trošku tu práci a najde si nějakou porodnici, která se snaží přesně o ten respektující přístup a už to může být jako úplně jiná story. Zase v rámci nějaký předoperační kontroly, konzultace, aby ten lékařka měl té ženě předat veškeré informace, měla by mít možnost se doptat na spoustu dalších věcí. Většinou tam bývá i konzultace s anesteziologem, který je za mě jako velmi zásadním článkem celé té operace. A často těm ženám anesteziologové dávají taky jako krásnou podporu na tom sále. Takže by vlastně měla získat všechny informace, aby věděla, jak to bude probíhat. A potom, když už vlastně přichází k tomu porodu, tak zase některé porodnice vyžadují třeba den předem hospitalizace, což je to trošku proti ERAC protokolu, který doporučuje naopak hospitalizaci až v ten den operace, že většinou ta žena přijede třeba na 5., na 6. Do porodnice a začne vlastně ta příprava, ale někdy vyžadují teda den předem. Zase by tam měla žena dostat jako veškerý informační support, který potřebuje. A potom, když už teda je ten termín té operace, tak je tam zase ta předoperační příprava, to znamená nějaká bandáž nožek nebo si navléknout ty punčošky. A potom vlastně buď ta žena jde za anesteziologem na aplikaci buď epidurální nebo spinální anestezie. Zase k tomu máme hezkou stránku na webu, kterou si ženy mohou přečíst, kde by je to čekalo. A potom přechází na sál, kde zase probíhá ta dezinfekce, ten tým prostě se schází, měli by s tou ženou komunikovat, co se bude dít. A v momentě, kdy anestezie naběhne, tak prostě se narodí miminko. Zase v ideálním případě by měl jít k té ženě, nebo pokud potřebuje nějakou speciální péči, tak samozřejmě do rukou zdravotníků. Většinou ty porodnice umožňují krátký bonding, to znamená třeba nějakých 5-10 minut. Potom bude se to miminko s partnerem, nebo jde miminko prostě na oddělení a k sestřičkám záleží na té situaci, ale někde jde se domluvit, že to miminko vlastně máte celou dobu na sobě i během toho šití. Je to zase o zvyklosti té porodnice a té individuální situace. V momentě, kdy to zašijou, operace je ukončená, tak většinou žena je převezena na nějaký pooperační pokoj, někde je to jednotka intenzivní péče, někdo jsou to rodinné pokoje, zase záleží na konkrétní dané porodnici a v ideálním případě tam může mít toho svého partnera nebo tu svoji dulu nebo porodní asistentku a i to své miminko a celá tahle jednotka se tam prostě tak nějak přečká ty 3, 4, 5 dní po té operaci a potom jdou vlastně domů. To je takový jako scénář, který bych přála všem zažít. No a po té operaci samozřejmě dobíhají nějaký analgetika, to znamená, že žena je medikovaná, aby neměla bolesti, potom, co se probouzí, přichází první vstávání po porodu, nějaké zaučení do toho, jak se vertikalizovat, jak se starat o jizvu, jak ji udržovat čistou, suchou v těch prvních dnech. Pak přichází že na řadu kojení, péče o miminku a tak, takže takový ten klasický kolotoč, tak ve zkratce, která nebyla úplně zkratkou, ale jenom, aby si asi ženy dokázaly představit, co je čeká. No a myslím, že i na Slovensku asi to propuštění většinou bývá ten 3. nebo 4. den podle stavu ženy. A potom teda, což je jako asi nejhorší na celém tom systému, vás uvidí gynekolog za skvělých 6 týdnů, během kterých se může stát spoustu věcí, ale bohužel, i když teda u nás už nějak fungují ty 3 poporodní návštěvy porodní asistentky, tak zase se to pánové tam nahoře snaží jako zrušit, takže uvidíme, jak to bude. Ale minimálně teda ještě do konce minulého roku bylo normální, že ta žena během těch 6 týdnů neměla vlastně vůbec žádnou péči, pokud si ji sama nevyhledala a sama si ji nezaplatila. Tak to už snad teda skončilo, tato éra. A tak. Asi by som úplne nepovedala, že skončila táto éra minimálne na Slovensku. Ešte iná nezačala totižto. No, tu ešte iná úplne nezačala, hej. A práve preto som hovorila o tom, že aké je dôležité naozaj mať tam sprevádzajúcu osobu, ktorá
potom naozaj nielen sa venuje týmto technickým veciam, že dezinfekcia a ten tým sa pripravuje a tá žena tam teraz leží a pozerá a vlastne nevie, čo sa s ňou deje. Ale ja napríklad, keď som sprevádzala cisársky rez, tak som tej žene šepkala do ucha slova, čo sa s ňou deje, aby vedela, aby proste sa nebála a tak ďalej. Hej, že vnímam to ako naozaj extrémne posilňujúce pre tú ženu. Chcela som sa spýtať otázku, že na čo by mala žena myslieť v prvých týždňoch po cisárskom reze, ale zase mi to pripadá, že všetko je vlastne na tej žene potom. No, abych řekla, že spíš na tom miminku, jo, že hrozně záleží, jako koho si porodíte. No. Že jako ono se strašně jako hezky radí, jo, tak tady máte průvodce a každý den pojedete tady 2-3 techniky, ale jako to je takovej survival většinou, že prostě mezi jako kojením, přebalováním, blitím a přebalováním jako většinou prostě ta žena je ráda, že je ráda a samozřejmě nemají to tak všechny, ale já jsem to tak třeba měla, takže taky vlastně se snažím jako nevytvářet další tlak, ještě jako co ještě k tomu všemu musím. No. Preto aj ja nerada úplne odpovedám na tú otázku, že ako vlastne sa pripraviť na to obdobie hneď po porode, že čo, lebo tie ženy si potom zapisujú, že čo všetko by mali ako keby že zvládnuť. Aj v tej starostlivosti o jazvu, že ako kedy sa starať o tú jazvu, v ktorých dňoch, že je super akože mať presne ten váš, napríklad toho sprievodcu pri sebe, aby som do toho vedela názrieť v prípade, že mám na to priestor a čas, v prípade, že nemusím naozaj riešiť iba tie veci, ktoré sú vyslovene o tom prežití. Ale asi to by som dopriala všetkým ženám, že dať si tak čas, iba v tom byť, aj keď je to, niekedy to môže byť hrozné, ale iba si tak proste, že netlačiť na seba ešte aj ako keby vnútorne. Jo, je to tak. Já si myslím, že stejně těch prvních jako 10-14 dní, kdy ta jizva se opravdu zaceluje, tak tam je zásadní hlavně udržovat je prostě v čistotě, v suchu, to znamená sprchovat. A jsou to takové drobnosti, které vlastně nevyžadují jako extra effort, typu jdu do té sprchy, tak chviličku si ji budu sprchovat vlažnou vodou, pak studenou vodou, vyzkouším třeba různý intenzity toho proudu. A je to taková blbost, ale jednak je to hrozně příjemný, protože ta studená voda krásně jako schladí ten otok a působí proti bolesti, ale zároveň vlastně ten proud vody pomáhá vrátit citlivost do té oblasti bříška. A to si myslím, že je jako velký problém, protože samozřejmě při tom řezu jsou přerušený i ty nervové spojení a hrozně špatně se to potom jako do toho břicha vrací. Já jsem o tom nevěděla v té době, kdy jsem byla po císaři, ale jako velmi jsem to zanedbala, tu péči, a doteď vlastně mám to břicho jako úplně umrtvený. Je to fakt, jak když mi dá injekci u zubaře a prostě ta tkáň jako nereaguje. Když jsem třeba byla na fyziu a dělali tam takový ten test citlivosti, tak byla úplně mimo. Takže tohle je takový apel, který jako je úplně minimální a fakt bych ho doporučila, protože to věřím, že to je investice. Ale nemyslím si, že je potřeba si na to dělat těch extra 20 minut jako 3krát denně, jo? Že je to kojím a u toho si prostě jezdím přes bříško, prostě zkouším různou silu doteku, škrapkat nechtama, jako velmi jemné věci a prostě zkoušet co nejvíc stimulovat tu kůži, aby prostě si znova zvykla, že tam nějaký nervy jsou a že by spolu měli komunikovat. Ale je to fakt o drobnostech. Nebudu na záchod, tak prostě než se vyčůrám, tak tu půl minutky si můžu jako velmi jemně promasírovat oblast té jizvy, nebo se 3krát nadechnout hluboce do bříška. Jsou to fakt takové maličkosti, které by neměly vytvářet extrémní tlak, ale jako udělají vlastně skvělou práci. Ja by som ešte k tomu chcela dodať z jednej takej osobnej skúsenosti sprevádzania ženy, ktorá si teda prešla tiež cestou akutného cisárskeho rezu, a to je možno privolanie tej témy, že skúsme nevyvolávať na seba tlak tým porovnávaním, že prešli sme proste dve tu na cisárskym rezom, hej, s nejakou možno aj blízkou kamoškou práve na tom oddelení čerstvo po pôrode, a ona je schopná prechádzať sa so svojím bábätkom po chodbe a je v pohode v úvodzovkách, hej, že nič toľko nebolí, a teraz ja to mám úplne opačne. Hej, ja sa ledva postavím. Ja neviem chytiť moje dieťa. Všetko musí robiť môj partner. Ako keby byť tam s tým, že
určite to nie je komfortné a je to frustrujúce a je to proste veľmi bolavé a tej duši to nemyslím si, že môže na nejakej úrovni robiť v tom momente dobre. Ale že to porovnávanie tam určite nejako Mm, nepomáha, že naozaj sme v tomto každá iná, ten prežitok je individuálny. A veľmi sa mi páči to, čo si teraz vytiahla, že skúšať postupne tú starostlivosť o jazvu, ale ja by som to nazvala, že o seba sa a mm, preniesť možno do takých tých denných vecí, hej, že kde to není ešte presne navyše nejaký ten čas, ktorý mám robiť, ale skúsim postupne to zapracovať do toho, čo už aj tak bez tak akože musím robiť a na čo si jo, musím zvyknúť. A aby tam naozaj neprišlo to, že máme milión tých úloh, ktoré tam môžu byť. A ešte by som možno k tomu dodala, že aj je možno aj v poriadku, že to nejde hneď. Že sa jo. nevieme tej jazdy chytiť. Že ani, že sa jej nechceme chytať zo začiatku, hej, že proste je tam ten priebeh toho prežívania taký, že potrebujeme na to viacej času, možno viacej Mhm. pomoci. A, a je to OK. Chtěla jsem to taky zmínit a děkuji, že to říkáš. Je to poměrně častý, zvláště jako u té akutní sekce, která prostě přijde náhle a najednou na tom těle je jako jizva, která jako určitě není hezká těch prvních pár dní a dokáže to jako vyděsit člověka a jsou ženy, které ji ani nechtějí vidět, třeba jako spoustu týdnů, měsíců. A v tom případě bych jako úplně nedoporučovala se na to vydlábnout úplně a nechat to jako na příště, ale dá se ta péče outsourcovat. A zase může to být dula, může to být porodní asistentka, může to být partner, ségra, jenom někdo, kdo třeba položí tu ruku na tu jizvu nebo ošetří to okolí. A i tohle málo vlastně jako zase udělá velký efekt. Někdy se dá třeba přes tu jizvu hodit nějakou látku nebo kus oblečení, aby ten dotek vlastně nebyl přímo na tu kůži, protože některým ženám to opravdu může být jako velmi nepříjemné, ale zkoušet to přesně postupně, netlačit na sebe, hledat ty cesty. Fakt věřím, že ten čas dělá divy. A uvědomit si, že ta jizva se mění a může se měnit klidně 2 roky. Ten proces je jako velmi dynamický, může se zlepšit, zhoršit, proměňovat barvu, strukturu. Je to prostě živá tkáň, která taky prochází nějakým procesem a je dobrý si nedělat jako nějaký představy, že moje jizva bude po 3 měsících vypadat jako u nějaký modelky na Instagramu, protože to je prostě iluze. Tak, ale samozřejmě je to těžké to potom udělat v tom reálném životě, protože si tyhle ty obrázky jako děláme, no. Mm. Sú nejaké signály tela, ktoré by žena po cisárskom reze naozaj nemala ignorovať? A teraz berme, že žena je po cisárskom reze v nemocni, v porodnici, kde dostane akú takú starostlivosť. Rozprávam skôr o tých slovenských Mm, pomeroch, mm, že čo sa týka cisárskeho rezu, je to fakt zlé. mm. Ale teda už príde domov, nemá dulu. Čo vlastne naozaj, že nepodceniť a kedy už alarmovať okolie o tom, že proste potrebujem naozaj pomoc. Mm. Tak na té fyzické úrovni tam je určitě zvýšený riziko zánětu v té jizvě, který zase souvisí jako se spoustou věcí. Může do toho, nebo takhle. Častější to riziko je právě třeba u akutní sekce. Teď jsem se vlastně po rozpravě s mou kamarádkou anestezioložkou dozvěděla, že u celkové anestezie vlastně dojde k většímu jako stresu v těle a je tam i vyšší riziko vlastně vzniku zánětu, což jako je zajímavý a vlastně doposud jsem to nevěděla. Takže asi ten vznikající zánět je takový jako největší strašák a určitě je dobrý to hlídat a nepodcenit. To znamená, do té rány se dostanou nějaké bakterie, prostě z kůže, odkudkoliv, nebo tam nějaký prostě pokazený šití, cokoliv se může stát. A ty příznaky jsou, že ta oblast jizvy je teplejší, může se objevit horečka, což už je teda opravdu jako signál okamžitě volat lékařskou pomoc. Ta jizva může být jako překvapivě bolestivá, jako už jako fakt za hranou tý v uvozovkách běžný bolestivosti. Může být nateklá, může vytíkat hnis nebo krev a tohle je určitě čas jako neváhat, neodkládat to na další den, ale zavolat, skonzultovat, případně jet do porodnice. To je asi taky důležitý, nevím, jestli to takhle funguje i na Slovensku, ale u nás vlastně cokoliv se stane v 6 nedělí, tak se řeší v porodnici, ne u praktického gynekologa.
A případně tu jizvu zase snažit se ji držet v čistotě, v suchu, klidně používat hemagel, vitamin C, a snažit se prostě, aby ten zánět jako nepropukl do něčeho takhle závažného. A druhá taková komplikace je asi defekt na jizvě. Zase je to poměrně specifická nebo ne tak častá věc, která se stává, ale může se prostě ta jizva vlastně v nějakém místě rozestoupit. To znamená, zase je tam nějaký krvácení a určitě je potřeba to taky okamžitě řešit, což jako doufám, že kdyby se stalo ženám, tak to určitě řeší. Možná bych zmínila, že u žen, které jsou prostě plus size, nebo mají nějakou jako větší nadváhu až obezitu, je to riziko ještě větší tím, že většinou bývá hodně výraznější jako převis toho bříška přes tu jizvu a ona vlastně nemá takovou možnost, aby dýchala, aby se prostě dobře zahojila a vlastně nemnožily se tam ty bakterie. Takže v takovémhle případě je třeba super taping, který vlastně se nalepí taky ty tapovací pásky a zvednou to bříško, případně ho zavinovat a opravdu se snažit udržovat v čistotě. Tak to jenom bych chtěla bez jakéhokoliv shamingu jenom zmínit, protože zase vím o pár situacích, kdy ta žena si toho nevšimla a pak už jela do té porodnice s opravdu jako brutálně rozjetým zánětem a byl to fakt velký průšvih. Takže tohle asi bych hlídala. A pak určitě jako velký téma kojení, což asi úplně mě taky nenáleží tady o tom mluvit, ale určitě je to situace, která se dá často jako velmi hezky zachránit v nějakých rozjíždějících se problémech. Takže zase v telefonu mít číslo na laktační poradkyni, důlu porodní asistentku a konzultovat to v momentě, kdy prostě už začíná mít pocit, že to není v pohodě. A pak je tady ta psychická stránka, že zase pokud prostě byl to tak strašný šok a já se cítím, že je to úplně mimo a mám nějaký velmi černý myšlenky, tak zase nečekat. Buď zkusit toho praktického gynekologa, hele, tohle se děje, můžete mě někam připojit. Existuje Úsměv mámy, Národní ústav pro duševní zdraví. Myslím si, že v dnešní době už je spoustu jako zdrojů a míst, kde si o tu pomoc říct. A určitě to nepodceňovat, protože fakt riziko rozjetí poporodní deprese je jako velikánský a byla by to škoda, aby vlastně ta žena přišla o spoustu času a energie tím, že si tu pomoc nezavolá včas. Tak asi tak ve zkratce. A ešte okrem tohto všetkého, prosím, otvorte si Instagramový profil Cisářovna, kde to je proste na jednom mieste krásne, láskavo komunikované a vlastne odkazované, že aj toto sa dá riešiť, pretože naozaj mám pocit, že veľakrát my len proste nevieme, že tie situácie môžu vzniknúť a naopak, že sa alebo teda a k tomu ešte sa dajú aj nejakým spôsobom riešiť, nie? Že dokážeme mať tú podporu. A poďme trošku teraz aj ako keby z toho opačného súdka, že toto sme pomenovali tak tú pomoc, hej, z okolia. A teraz samozrejme v tej našej spoločnosti vo všeobecnosti téma pôrodov a 6. nedelia vie byť veľmi citlivá. Dovolím si tvrdiť, že úplne nie sme najlepší v komunikácii so ženou, ktorá práve si porodila svoje bábätko akoukoľvek cestou. Čo z tvojho pohľadu naozaj nepomáha z toho okolia po pôrode cisárským rezom? Já jsem vydávala před pár dny docela jako hezký reel, který to podle mě hezky zhrnovalo a je to takovej ten motiv toho, že po porodu ta matka zmizí z toho příběhu. A že vlastně jako veškerá pozornost se najednou upírá na to miminko, což zase trošku jako z toho lidského pohledu je to jako přirozený, ale jako určitě nepomáhá taková ta bagatelizace všeho, co ta žena prožívá, protože přeci ona to dělá pro to dítě a to je jediné, na čem záleží. Jako ano, záleží, je to prostě strašně jako vysoká hodnota a všechny si přejeme v hloubi duše, aby to miminko prospívalo, aby bylo zdraví. Ale to neznamená, že jako já tady nejsem. Takže já bych naopak doporučila jednak se ptát, než dávat takový ty univerzální věty, které nám mají spíš jako zavřít pusu, taky to buď ráda, že jste oba zdraví a tak to bude dobrý, jo, takový ty věci, které jsou vlastně prázdné, ale nedávají moc tu podporu, tak se prostě zeptat, tyjo, jak se cítíš, jako můžu ti nějak pomoct, můžu udělat tohle a ty si teďka jednu věc z toho vybereš, ne, že mi řekneš, že nepotřebuješ nic z toho. Jo, vlastně snažit se spíš dávat jako ty možnosti, aby
aby měla pocit nějakého bezpečného prostoru, ve kterém se může svěřit a snažit se nějak nehodnotit to, co cítí a spíš jí prostě vyslechnout, říct, jo, je mi to prostě strašně líto, zvládáš to skvěle, takže asi tak, ale zase je to hrozně jako těžký radit, každá žena je jiná. Někomu třeba ty věci, kterou jinou radí, přijdou vtipný. Jo. Vidíme to hlavně v diskuzích na Facebooku, jaký jsou jako různý druhy toho prožívání, takže jestli to je vaše kámoška nebo ségra, tak vy ji znáte nejlíp a asi budete jako vědět, co říct. A když ne, tak se prostě zeptat. To, čo mne príde pekné na tejto téme, a ďakujem, že si ju s nami otvorila, je vlastne, že aj v tom ťažkom, aj v tom proste náročnom období, kedy proste príde ten císarsky rez, kedy to nečakáme, si vlastne ako keby, že máme niekde nájsť ten čas pre seba a pre tú starostlivosť o seba. Hej, že je to také veľmi, veľmi nadnesene povedané, ale je to čiastočne tak, že proste vrátiť sa naozaj k sebe, aj pri tých ťažkých situáciách ísť dovnútra seba a nebáť sa toho, že čo prežívam, možno to pomenovať, zvedomiť si a prinášať. A vlastne aj v tomto podcaste to malo tak akože zaznieť, že poďme otvárať aj tieto náročné témy. Ale keď sa rozprávame o starostlivosti o seba, tak nám poď povedať, že ako sa ty staráš o seba? Nie v zmysle cisárskeho rezu, ale tak dennodenne. A kedy sa ty cítiš byť najviac svoja? Ještě hezká otázka. No, musím říct, že jako ještě nedávno jsem se nestarala vůbec, protože mám prostě 2 děti jako velmi brzo po sobě a pracuju a dělám tenhle projekt a tak, ale vlastně jako je to vlastně taky trošku jako něco, co dělám pro sebe. Ale teďka začínám v posledních měsících, mám pocit, že už těch okýnek na nějakou péči o mě je víc a mám z toho jako strašnou radost. Takže jsem začala cvičit a jezdím na kole a ráda si uvařím jako dobrý jídlo. Takže jsou to takové drobnosti a snažím se už jako vědomě dělat takový ty sobecký rozhodnutí, jakože mohla bych jít vyzvednout děti o 4 hodiny dřív ze školky, ale já si dám to kafíčko a nechám je tam o 4 hodinky později. Takže to jakoby doporučuju všem. I když samozřejmě do toho pak přichází jako výčitky, že jsem hrozná matka, ale tak a vlastně tím bych i chtěla dát nějakou naději těm holkám, který teďka jsou někde v tom 6 nedělí nebo v těch prvních měsících prostě poblitý, úplně vyřízený, prostě cítí strašně a nespějí a že je to jako hrozný říct, ale ono to jako fakt přejde a věřím to, že jako ve většině těch případech to přejde a jde to jako postupně a budeme zase jako sami sebou. Věřím tomu. I když už jako vždycky v trošku jiný variantě, ale bude tam ten prostor se k sobě vracet. Tak to přeju moc všem. Ja sa ešte musím vrátiť k jednej veci, pretože som sa to zabudla opýtať v podcaste a bola to jedna otázka aj od plena, od žien. Prečo cisársky rez sa volá cisársky rez? Niektorým ženám otázka konečne, prepáč, ešte ťa preruším, že tá otázka konkrétne padla, že veď ten názov je hrozný podobný punčáku, že prečo sa to tak akože volá, že to je skôr názov zákusku, ako nejakého takého že operačného zákroku. To bychom mohli dělat kolekci prostě císařských zákusků. To by bylo fajn. A jo, měli jsme na natáčení podcastu takový mafinky a na nich byly takový marcipánový jizvičky. ale císařský řez, podle mě vychází to slovo z latinského cezare, což znamená řezat. A právě jsou nějaký tady jako falešný nebo nějaký mýtus toho, že je to od Cezara, jako toho římského císaře, který, a vlastně to asi může nějak souviset, ale že on se vlastně narodil císařským řezem, protože jeho matka zemřela a dřív v tom starém Římě bylo zakázané pohřbívat těhotné ženy vlastně s tím dítětem uvnitř, takže to dítě se muselo prostě jakoby operačně vyříznout z toho bříška a on to vlastně přežil.
že se prostě jako narodil. Ona to teda nepřežila, takže tohle je nějaká jedna zmínka, ale hlavně je to teda z toho Cezáre, což je latinský řezot. Mhm. Tak ďakujem, že to máme vysvetlené. Že to Lingvistické okénko. také malé. A ešte som chcela priniesť jednu vec, ktorá mne prišla veľmi pekná a týmto pozdravujem Sašku Zimanovú, z ktorej prednášky to vyťahnem, kde so mnou zarezonovala taká myšlienka, ktorá možno tak trošku pohľadí dušu každej žene, ktorá si pôrod predstavovala inak a teda nakoniec sa udial cisárskym rezom, že tým, že do toho z veľkej miery z jej pohľadu naozaj hovoria tie bábätká, takže môžeme vítať konečne generáciu ľudí, ktorí sa neboja od svojho pôrodu požiadať o pomoc. A prišlo mi to nádherné a mám zimomriavky, keď o tom teraz hovorím. Že vlastne ako veľmi to v dnešnej spoločnosti treba, aby sme si to konečne dovolili. Takže možno aj takáto nejaká myšlienka niekde do éteru, ktorá teda so mnou ide, odkedy som ju mala možnosť počúvať. A bol to pre mňa taký otvárač očí. Pre mňa rovnako. Ďakujeme, že si tu bola. Toto bola Eva Zubec z projektu Císařovnám. Ďakujeme, Evi. Moc děkuju za pozvání, ať se daří. Počúvali ste podcast Sme svoje. Ďakujeme, že ste boli s nami. Tešíme sa na vás pri ďalšej epizóde. Ahojte. Ahojte.